Oblastní charita v Uherském Hradišti patří k největším poskytovatelům sociálních služeb v celém Zlínském kraji. Její střediska jsou proto rozprostřena po širokém dalekém okolí. V pátek odpoledne se ale všichni zástupci všech typů služeb shromáždili na Masarykově náměstí v Uherském Hradišti při příležitosti Dne charity. Veřejnost tak měla jedinečnou příležitost udělat si o široké škále služeb dokonalý přehled. Takže se snažíme ten jeden den to všechno dostat na to náměstí, všechny ty naše služby, ty naše lidi, kteří ty služby dělají, aby se setkali s těma lidma, ti lidi se jich mohli na cokoliv zeptat a zkrátka taková to propojení těch lidí s těma našima zaměstnancema. Veřejnost si tak v jednotlivých stáncích mohla prohlédnout výrobky klientů, získat informační letáček nebo se přímo jednotlivých pracovníků vyptat na veškeré podrobnosti poskytovaných služeb. Děti se pak mohly zabavit v malých dílničkách nebo třeba při tradičním fotbálku, který tady provozuje Nízkoprahové centrum pro mládež Tulip. A tradicí je i bohatý hudební program. Měli jsme v původně v plánu 4 kapely, z toho tradičně Zuška, Domov dětí a mládeže Šikula. Měla přijet rocková kapela A dobré z Ostravy, ale bohužel baskytarista rodí a je u porodu. Takovým bonbonkem by měly být tady za mnou se chystající Ajen z Brna, což je duo, docela jako takový známý, objíždějí hodně festivaly, byli nominovaní v nějakých cenách. Myslím si, že to je taková zajímavá hudba, takový zpestření na závěr toho dnešního dne.